Město již tradičně přivítá královnu Elišku Rejčku, na jejíž počes propukne velkolepá podívaná slavnosti královny Elišky. Historické centrum oživí středověká řemesla, průvody, rtířská klání, středověké hry a také zábavy. Chybět nebude ani lidově řemeslný jarmark. Akce se koná 5. září. Královéhradecké letiště již po 22. přivítá jedinečnou atraktivní podívanou CIAV. Tato letecká akce se zahraniční účastí je zaměřena na přehlídku vojenských letounů, akrobatické letouny a především na ukázky skupinové akrobacie a pokračuje tak v tradici velkých leteckých dnů v Hradci Králové. CIAV se koná již tradičně první zářijový víkend. Další ročník tradiční akce s názvem Město na kolech se pro širokou veřejnost uskuteční v Hradci Králové 13. září. Jedná se o sportovně kulturní akci pod heslem Nebudeme závodit, budeme si užívat. Podmínkou je jakýkoliv dopravní prostředek na vlastní pohon. 28. září startuje divadelní festival Čekání na Václava, kterým Klicperovo divadlo zahajuje novou divadelní sezónu. Festival je přehlídkou produkce velkých i malých divadel z celé republiky i zahraničí a trvá až do 28. října.